Dobrý den. Hledáte byt na Mělníku? Chcete mít blízko školu, školku, zdravotnické zařízení nebo klidný park, kde se můžete procházet anebo chodit běhat? Jestli ano, za mnou v tomto domě máme v nabídce byt, který by mohl splňovat vaše požadavky. Pojďme se na něj společně podívat. Jsme vás nabídkou? Jestli ano, neváhejte nás kontaktovat a rádi se s vámi potkáme při společné prohlídce. Budeme se na vás těšit. Mějte se hezky. Na shledanou.